Dobrý den, jmenuji se Tomáš Svoboda a 7. rokem pracuji v rámci ateliéru Nových médií 1 na pozici vedoucího pedagoga. Jsem tady dnes proto, abych veřejně přednesl habilitační přednášku na téma distanční výuka v ateliéru Nová média 1 na AU v Praze s podtitulem Jak se vyrovnat s jejími zjevnými úskalími a jak využít její potenciální výhody v pedagogické praxi. Připravenou prezentaci a její východiska a snad i předložená řešení jsou výsledkem společné práce se všemi studujícími a kolegy pedagogy, ať již minulými nebo současnými, Jaroslavem Šlaufem, Michalem Ormandíkem a Jaromírem Pesrem. Domnívám se, že podobně jako valná většina z nás, kteří se stali pedagogy na podobných pozicích, se zpronevěřujeme původní středoevropské představě o mistrovské výuce umění na akademiích. V ateliéru pracujeme horizontálně, nehierarchicky, a to ještě dříve, než tato slova začala ovládat diskurs pedagogických plén. Zájem o studentky a studenty, především však o jejich práci a upozadění vlastního ega, považuji z mého pohledu za klíčové. Vzhledem k tomu, že zhruba před rokem a půl při neformální příležitosti náhodného setkání na vernisáži v Brněnské Moravské galerii jedna z našich studentek vyjádřila uspokojení nad tím, že ateliér Nová média 1 nevede praktikující umělec, nevím, zda jsem to s upozaděním sebe sama už nepřehnal. Pamatuju si na počátky svého studia na AVU v druhé půli 90. let, kdy na úvod ateliérové schůzky přišel profesor, sedl si do svého křesla a zeptal se pléna studujících. Tak co? Poté, co ticho bylo už nesnesitelně trapné, doplnil svou úvodní otázku otázkou, viděl někdo něco? Pokud nikdo nic neviděl, nebo se o to z jakéhokoliv důvodu nechtěl podělit, schůzka víceméně skončila. Často na tento moment svého vlastního studia vzpomínám a snažím se z něj pro sebe přinést nějaké poučení. Domnívám se, že přes primární orientaci na práci našich studujících je role pedagožky či pedagoga v něčem klíčová. A tím je moderace témat a promýšlení diskurzivního prostředí ateliéru. V ateliéru Nová média 1 se snažíme bedlivě sledovat těžiště zájmu našich studentek a studentů a na základě této znalosti sestavovat rozšířené tematické okruhy, které jsou určeny k následným prezentacím, nahlížením, diskuzím, případně přizváním externích hostů a hostek, návštěvám výstav a podobně. Úkoly nedáváme. Organizace obvyklé ateliérové schůzky pak vypadá tak, že dopoledne je věnováno některému z těchto témat, odpoledne pak konzultacím studentských prací, případně další k diskuzi k dopoledním tématům. Pedagogickou roli pak vidím nejen v přípravě těchto okruhů, ale zejména v moderaci diskuze tak, aby má role zůstala upozaděna a k nějakým relevantním názorům na věc docházelo během diskuzí mezi samotnými studentkami a studenty ateliéru. Zcela v duchu základní pedagogické poučky, že na co si přijdu sám či sama, to si nejlépe osvojím. Pokud bych měl uvést některá z témat, pak by to byla například tato. Vtip, humor a sarkazmus v umění, politické a angažované umění, svoboda a arogance, patos jako vyjadřovací prostředek, protokinematografie a mnohá další. Způsob výuky se pokusím vysvětlit například na tématu imerzivní instalace. Na úvod jsme společně zašli do Maroldova panoramatu, jako příkladu imerzivní instalace, největší vizuálně umělecké atrakce své doby. Následně jsme pak v ateliéru prošli historii od Merzbau po psychedelické prostory japonské umělkyně Yayoi Kusumi. Obří instalace složené z videoprojekcí fungujících jako atrakce na komerční bázi. Porovnali jsme Aimucha Show se skutečnou slovanskou epopejí a skončili příklady diplomových prací loňských absolventek našeho ateliéru. Výsledkem diskuzí bylo několik tagů, hesel, které zní následně. Tvorba světů, augmentace, posun v realitě, rafinovanost, napětí, nejistota, hra. To vše jako znaky kvalitního uměleckého díla v rámci tohoto uměleckého subžánru. Tematické okruhy se však neomezují pouze na problémy ze světa umění. Dotýkáme se i jiných oblastí a širších socioekonomických podmínek, jichž je umění součástí. V rámci našich programů tak v tomto roce například přišel promluvit sociální antropolog o fenoménu NFT jako eventuality ke klasickému trhu s uměleckými díly, nebo grafická designérka jako bývalá studentka ateliéru, realizující se ne nutně na poli individuální autorské umělecké tvorby. Tematické výlety za výstavami po Česku či do zahraničí jsou nedílnou součástí ateliérové praxe. Vždy se snažíme, aby tyto cesty, ať už vedou do Brna nebo do Berlína, byly doprovázeny setkáními s místními aktéry uměleckého provozu.
Například při cestě do Berlína tak měli studující šanci nejen vidět výstavy a muzeální expozice, ale i pochopit motivace a způsoby práce lidí, kteří za nimi stojí. Ať už se jednalo o majitele a ředitelku kvalitní soukromé galerie, vedoucí neziskové organizace, ředitele veřejného uměleckého centra nebo pracovnici místního uměleckého fondu. Během rozhovoru s těmito lidmi je možné budovat plastický obrázek o fungování určité viditelné části světa umění, přivrácené jak směrem k umělkyním a umělcům, tak i směrem k veřejnosti. Důležitou součástí výuky je rovněž podpora veřejné prezentace prací studujících a příležitostná organizace ateliérových výstav. Tyto výstavy jsou ale vždy vedeny snahou po prezentaci určitého jasně deklarovaného tématu či záměru, na kterém se v rámci ateliéru společně pracuje. Domnívám se, že je to lepší a funkčnější postup než prosté, všichni něco přineste a společně to vystavíme. Takovým typem ateliérové prezentace byla například výstava Interregnum, instalovaná v Nadaci a Centru současného umění v Praze a reprízovaná v Muzeu fotografie a nových médií v Jindřichově Hradci. V obou případech byla ze studentských videopříspěvků na dané téma sestavena smyčka, prezentována velkoplošnou projekcí na stěně a s podlahou pokrytou kobercem z několika tisíců maket mobilních telefonů. Jasným vrcholem společné studentské práce pak byla kolektivní klauzura na konci zimního semestru 2019-20, kdy se studující dohodli na vytvoření cirka čtvrthodinového příběhu odehrávajícího se ve virtuálním prostředí a prezentovaného ve 3D brýlích v maketě jakési jeskyně, vytvořené pro tyto účely. Příběh napsali, nakreslili a vyrobili kulisy, namluvili, naprogramovali, naanimovali, rozchodili a nainstalovali bez jakéhokoliv našeho přičinění. Práce to byla velmi přesvědčivá. Dodnes se neumím rozhodnout, zda takový výkon bez angažmá vedení ateliéru je pedagogickým úspěchem nebo pedagogickým selháním. Abych neskončil ve vašich očích stejně jako ve výše zmíněném příběhu na ose studentka pedagog, představím vám jednu z vlastních výstavních realizací, která uvodí samotné téma dnešní přednášky. Před několika lety jsem s pomocí spolupracovnic a spolupracovníků zrealizoval celovečerní film Jako z filmu, který byl zároveň praktickým výsledkem mé stejnojmenné disertační práce na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Zde já bych vám rád pustil minutový trailer k tomu filmu. Frame by frame, frame by frame, cut by cut, cut by cut, light in a cave, light in a cave, sounds out of the dark, a word by word, word by word, a phrase by phrase, frame by frame, movement of time, movement of time, movement of space. Kterým je ten film puštěný pospátku a zdrcují do jedné minuty. Takže jste měli šanci si představit vlastně, o čem, nebo jakým způsobem ten film celý funguje a kdo v něm vystupuje a v jakých prostředích. V brněnském Domě umění jsem pak po nějaké době od premiéry v kinech tento film rozebral na části a vystavil je v rámci jednotlivých epizod a dodatečných uměleckých děl, kontextualizujících samotné téma jako rozsáhlou prostorovou, snad i místy imerzivní instalaci. Tématem filmu i jeho následné výstavní verze je hledání místy neostré hranice mezi audiovizuálním dílem, jeho percepcí, vlastní pamětí a prožíváním fyzického světa. Vše doposud řečené se odehrávalo v takzvaném normálním světě, plném růstu DPH, nástupu kapitalismu platform, akcelerace, klimatické destrukce a rekreačních zájezdů do horských středisek Jižního Tyrolska. Pak však přišlo něco víceméně překvapivého. V dětské knize Ondřeje Sekory Ferda Mravenec je kromě Berušky, Šneka, Kobylek a dalších hmyzích protagonistů klíčovou postavou Brouk Pytlík,
že znalý chvástal, který se chlubí svými znalostmi, které získal sledováním filmů v období, kdy byl zakuklenou larvou. Rád bych zde část knihy ocitoval. Tím broukem pytlíkem to bylo tak. Jeho maminka snesla vajíčko do jednoho stromu a co se nestalo? Druhý den přišli dřevorubci, strom porazili, odvezli do pily, v pile nařezali kusy, odvezli truhlářům, truhláři kusy přihoblovali, přitloukli k sobě. No a právě ten jeden kousek s broučím vajíčkem byl zatlučen v zábradlí balkónu nového kina Osvěta. A co bylo dále? Z vajíčka se vylíhl malý červíček. Ta larva, tak se tomu říká, kouše, živí se tím dřevem a najednou jí vyleze hlava ze dřeva ven. Co to vidí? Velký temný sál, jenom na konci je osvětlené plátno a potom plátně se právě šmaťchal směšný človíček a dole v sále se všechno smálo, až se to válelo. No vždyť právě dávali Chaplina. Červíčkovi se to náramně líbilo a tak vždycky, když se začal program, prokousal se dřemem ven a díval se na každý film tolikrát po sobě, kolikrát se hrál. Nedivte se, že to potom všechno uměl z paměti. Jednoho krásného dne se pak udělal z červíčka brouk pytlík, roztáhl křidelka a fr, vyletěl do polí. A tam nedělal nic jiného, než všem vykládal, co viděl v kině. Brouk pytlík ilustruje jednu z point mého celovečerního filmu. Film slouží ať už na vědomé či nevědomé bázi, mimo jiné jako rezervoár poznání, odráží realitu, aktuální společenské problémy, ale současně má i moc je modelovat a spoluvytvářet. Německý teoretik médií Malte Hagener tvrdí, že kinematografie pronikla strukturou každodenního života do té míry, že už zřejmě není smysluplné mluvit o vztahu mezi realitou a kinematografií v tradičním smyslu. Naše zkušenost, paměť a subjektivita, vjemy a afekty jsou vždy medializované. V určitém smyslu jsme tedy v kinematografii přítomni, i když nejsme fyzicky přítomni v kině. Pokusil jsem se najít návod na určité životní postupy během jara předminulého roku v celé řadě filmů pojednávajících o příbězích lidského společenství v pandemické době. Jednalo se například o filmy jako Smrtící epidemie, Nákaza, Světová válka Z, 28 dní poté, Kmen Andromeda, Karanténa, Já legenda, Poslední muž na zemi, 12 opic, Smrt v Benátkách, Černá smrt, Maska rudé smrti, Chřipka, Přejezd Kassandra, Infekce, Stalo se, Slepota, V pasti, Přenašeči, Zombieland. Ve všech těchto filmových dílech jsem našel návod na způsob nošení roušek či celoobličejových masek. Dozvěděl jsem se mnohé o způsobu vědecké práce při hledání vakcíny. Viděl jsem jasné příklady toho, co se stane, když se zhroutí společenský řád, či pokud vylezou ze svých úkrytů zombies. Nikde jsem se však bohužel nedozvěděl, jak za pandemie učit umění na univerzitě. Přechod do distančního způsobu výuky byl náhlý a postavil nás všechny do zcela nové situace, kdy jsme museli na dané podmínky co nejdříve zareagovat. V ateliéru jsme si tehdy vytyčili několik cílů, jejich splnění bychom považovali za úspěch. Těmi cíly byly udržení pravidelného rytmu ateliérových schůzek, nerezignace na uměleckou práci, udržení kolektivního povědomí o společné ateliérové sounáležitosti, vzájemná pomoc a vstřícnost a pochopení pro oslabenou vůli pracovat na vlastních uměleckých dílech. K naplnění těchto cílů jsme se během online ateliérových schůzek snažili zachovat tematické okruhy k diskuzi společně se zvaním hostů do schůzek, jejich přednáškami či prezentacemi. Začali jsme pracovat na jednoduchých a časově omezených jednotných zadáních, a to nejen studující, ale i pedagogové. A pokoušeli jsme se o vytváření společných uměleckých děl. Těmto drobným zadáním jsme říkali výzvy a snažili se je rovněž svázat s okruhy diskuzí. Během jarního lockdownu roku 2020 tak vznikla například řada krátkých videí pojmenovaná Omáč a Lumière, Podsta Lumièrům, se zadáním pracovat s omezeními stejnými, s jakými se potýkali bratři Lumièrové během tvorby svých prvních krátkých filmů. Omezená stopáž 52 vteřin, nemožnost pohybu kamery či zoomu, absence zvukové stopy, která je obrazovému záznamu dodatečně postprodukčně přiřazena. Tato praktická práce byla navázána na diskuze a prezentace dějin filmového média, protokinematografie, avantgardního a experimentálního filmu a videa. Já bych vám v tuto chvíli tady rád pustil svůj příspěvek, jak jsem říkal, pro nás bylo důležité, že vlastně těch výzev, tak jsme se účastnili společně se studenty i my, že mi přišlo důležité vlastně nějaká ta
ta společná sounáležitost, jako abychom ji demonstrovali tímhle způsobem. Tak já vám tady pustím svůj příspěvek. Vlastně tím, že jste v home office a že řada věcí se dá poslat a nemusíte čekat hned na odpověď, to může fungovat. Věc, která vám může pomoct, jsou sluchátka, nějaký sluchátka s noise cancellingem, tak abyste neslyšeli okolí, což může souviset třeba s tou rodinou, nebo prostě tím, že vedle se někdo pouští televizi a vy to nechcete slyšet. Na mě třeba docela dobře funguje i white noise, takový ty aplikace, které vám pouštějí zvuk deště, vodopády, cokoliv, něco tak jako co vydává už i zvuk, ale není to rytmicky jako hudba. Pokud chcete vyzkoušet něco trošku jako alternativního, existuje aplikace brain.fm, která dělá to, že proto jak si tu aplikaci nastavíte, vás dostane do fokusu nebo vás naopak sklidňuje. Pokud jste mimochodem ve stresu, moje doporučení je zkusit aplikaci, která se jmenuje Box Breathing, je tak jako krabicový dýchání, kdy 5 vteřin se nadechujete, 5 vteřin zádrž, 5 vteřin výdech, 5 vteřin zádrž. Tak, snažil jsem se tady navázat na kolegy Limiéry právě s tím odchodem z továrny a během toho lockdownu prostě za tu minutu s kancelářské budovy v Karlíně, tak vyšel jeden jediný člověk. Kromě takovýchto jako zadání, tak jsme si například řetězově fyzicky předávali fotografický aparát Polaroid, kde pořizováním fotografií vznikl jakýsi obrazový deník svého druhu, to je první uzávěry. Například další z výzvou pak byl vznik společné práce Cadavre Equi, kde na principu surrealisticko-dadaistické hry meziválečné pařížské bohémy založené na společné kresbě, která postupně vzniká v na sebe navazující linii, ve které každý nakreslí malou část kresby, skryje ji před ostatními přeložením papíru a nechá vidět pouze malou část, na kterou navazuje další v řadě. Výsledná kresba je pak obvykle nesourodým dílem poskládaný z momentálních nápadů, reagujících vždy na viditelný fragment předešlé práce. Podobně jsme i my pracovali s médiem videa. První z nás natočil krátké, maximálně 30 vteřin dlouhé video a posledních 5 sekund poskytl další v řadě. Ta navázala na těchto 5 vteřin se znalostí právě a jen tohoto fragmentu. Vytvořila své navazující půlminutové dílo a dalšímu opět poskytla posledních 5 vteřin záznamu. Postupně tak vznikla několikaminutová práce, která pak byla jako překvapení pro všechny, mimo master editora, premiérovaná na ateliérovém večírku po ukončení prvního lockdownu. Po nadějném létě přišel podzim a s ním říjnová uzávěra a konec prezenční výuky nejen na vysokých školách. Díky zkušenostem a předešlému promýšlení možností distanční výuky jsme pokračovali v nastavování témat a na ně navázaných ateliérových výzvách. První po uzávěře byla výzva pod názvem 15. říjen, kdy každý a každá z nás natočila několik libovolných krátkých videosekvencí, které měly společné pouze datum pořízení. Tyto sekvence jsme přes společné úložiště dali volně k dispozici a všichni z nich pak vytvořili vlastní krátké střihové filmy. Na jejich společném sledování jsme pak zjišťovali, jak se dá ze stejného výchozího materiálu vytvořit dílo s diametrálně odlišným vyzněním pod titulem Na pořadí záleží. Tato praktická práce byla doprovázena společnými diskuzemi na téma střihové skladby, střihu jako významotvorného nástroje, a to od historického takzvaného Kulešova efektu, který názorně ukazuje zásadní změnu významu vnímání hercově tváře v kontextu následujícího záběru, až po současný hyperdynamický střih, typicky blockbusterových superhrdinských filmů hollywoodské provenience. Já se tady opět odhalím a pustím vám to, co jsem sestříhal já. Z velkého penza vlastně těchto záběrů, který každý studující a my vlastně jsme ten den vlastně pořídili, tak z té databáze každý si mohl brát vlastně a se skládal svůj vlastní střihový příběh.
Další výzvou a tématem byl způsob práce francouzského umělce Chrise Markra. Společně jsme se podívali na jeho slavné dílo La Jetée, Rampa, postapokalyptický film se záblesky snů a paměti složený ze statických fotografií a doplněný voiceoverem. Následovala pak praktická část, kdy si každý vyzkoušel pracovat na podobném principu. K dispozici byly pouze fotografie volně ke stažení z bezplatné obrazové databáze. Zjištěním pak byla zkušenost, že v čase rozložené obrazy navazující na sebe dokáží snadno vytvořit příběh velmi podobný klasickému médiu narativního filmu. Tady já se s vámi opět podělím o svůj velmi malý. Naposledy tu byl kdysi dávno, ještě jako chlapec. Otec ho brával na vyhlídkovou plošinu letiště. Společně pozorovali startující a přistávající dopravní letadla. Otci se to líbilo, on raději stáčel směr pohledu dalekohledem jinam, než na ranveji s letouny. Rovněž ho bavilo vhazovat mince do špíry na dalekohledu. Měli jich vždy plnou kapsu. Dnes si tu krátil čas do letu. Stál na vyhlídkové plošině. Slunce se dralo skrz mraky. Zapátral v kapse kalhot. Našel minci a vhodil ji do jednoho z dalekohledů. Klapka se odkryla a on se podíval. Já myslím, že jako ukázka vlastně toho principu, tak je to dostatečné. Podobně jsme postupovali například v případě filmu So Is This Michaela Snowa, složeného pouze z textů, krátkých vět, jednotlivých slov. Opět po nějakém teoretickém úvodu následovala práce s textem v médiu pohyblivého obrazu a jí zpětná reflexe. Lockdown na jaře 2021 pak již byl doprovázen celkovou únavou z dané situace a touhou potkávat se fyzicky, nikoli jen prostřednictvím webových aplikací. Došlo k určitému znechucení z elektronických médií. Realizace ateliérové výstavy pro pop-up galerie AVU přinesla výzvu, jak během doby, kdy jsou galerie uzavřené, vytvářet výstavy. Jak z 3D prostoru galerie umožnit alespoň nějaký zážitek pro 2D pohled zvenčí. Výstava byla koncipována jako historický přehled více než 20 videoprací vzniklých od raných 90. let do nedávné minulosti v prostředí ateliéru. Z těchto videí si pak studentky a studenti vybrali jedno, na které již pak svým vlastním nově vzniklým dílem reagovali. Vrcholem naší snahy mít možnost se fyzicky potkávat a současně tvořit a prezentovat umění byl vznik dočasné videogalerie Pes na okno, která vznikla polepením oken ateliéru přivrácených směrem do stromovky mléčnou folií a nastartováním série večerních projekcí. Po dobu 7 týdnů se vždy v úterý a čtvrtek konala 2hodinová projekce nově vzniklého videa, určeného pro tuto příležitost. Videa bylo možné sledovat z okolí mostu přes železnici přímo pod budovou architektury. Na projekcích se vždy sešli autoři či autorky videí s ostatními kolegyněmi, kolegy, pedagogy. Byla to šance, jak přizvat přátele, rodinné příslušníky a svou práci prezentovat nejen jim, ale i náhodným kolemjdoucím venčícím domácím mazlíčky. Proto i ona přesmyčka v názvu galerie Pěst na oko, Pes na okno. A já bych vám rád tady pustil záznam, krátký záznam toho, jakým způsobem Jaromír Pesr a jeho dílo bylo prezentováno v těch oknech. Po alespoň částečném uvolnění uzávěry jsme pak realizovali sérii výletů, než bylo možné se opět vrátit do budovy školy a začít pracovat i fyzicky v rámci ateliéru. Všechny tyto uváděné příklady ilustrují naši snahu o naplnění výše zmíněných cílů. Domnívám se, že se tímto způsobem podařilo udržet pravidelný rytmus schůzek s tematickým obsahem. Přestože část studujících neměla v daný čas chuť a vůli vytvářet vlastní umělecká díla, podařilo se všechny udržet v alespoň nějakém pracovním rytmu. Díky práci na shodných tématech, či dokonce na konkrétní společné práci, se neustále udržoval týmový duch a povědomí o ateliérové sounáležitosti. A pomocí těchto svým způsobem cvičení se bylo možné i něco společně naučit, odhalit určité principy a řešení, které je možné použít v další umělecké praxi. Současně myslím, že tímto způsobem koncipovaný program aktivit vedl k alespoň nějakému zdání normality a optimismu. Штука здесь кончилась.
Łukasz. No na spokojnie, jest. Rzeźby, instalacji, performance. Łukasz, wstawaj. Koniec sztuki jest. Łukasz, wstawaj, no. Łukasz. Łukasz, to jest koniec sztuki, wiesz? Już nie będzie sztuki. Skończyła się. Wszystko się skończyło. Nie ma już fotografii nawet. Po probuzení ze zlého koronasnu si společně s Lukášem Skapským z polské performerské skupiny Azoro můžeme položit otázku. Je konec umění? A pokud ne, co bychom měli dělat? Pojďme si sednout k ohni a krátce se nad tím zamyslet. Rozhraní virtuální reality. Současně vedla k zdůraznění jedinečného zážitku z fyzického kontaktu s uměleckým dílem. Korona akcelerovala vývoj digitálního umění. Současně však vedla k obratu k materiálu fyzičnu haptičnu. Korona nás rovněž naučila vyššímu vědomí celku a uměleckému promýšlení společenské solidarity. Současně nás vedla k obratu k sobě samým a zesílala pozornost k osobním tématům. Korona nás naučila zpomalit poté, co jsme si četli o tom, že je naopak třeba ještě zrychlit. Z praktických věcí jsme se naučili scházet se online, což snad mimo úspory času přinese díky omezení dopravy nižší environmentální zátěž. Naučili jsme se používat sdílená úložiště, což je praktické zejména při nutnosti průběžného komentování práce, editace, či díky možnosti zhlédnout časová umělecká díla v předstihu před jejich komentováním, typicky u klauzurních setkání. To se ale naučili asi všichni bez ohledu na odbor činnosti, který kdo vykonává, nejen pedagogové a pedagožky vysokých uměleckých škol. Z čistě partikulárního zájmu, takzvaná nová média, si myslím, že eskalace elektronického obsahu zřejmě výzvou k promýšlení umění, které se bude v tomto prostředí pohybovat, ale nebude do něj vnášet pouhý otisk reálného světa, ale bude hledat vlastní autonomní jazyk. Pokud bych se měl pomoci nějakým jednoduchým příkladem z výstavní praxe, pak bych řekl, že nemá smysl vytvářet virtuální kopie existujících galerijních prostor, ale tvořit prostory nové, nezávislé na podobě fyzického světa. Osobně se však domnívám, že jestli pro nás tato zkušenost skutečně k něčemu dobrá, pak nějaké zesílené pozornosti k promýšlení pozice umění ve společnosti a následně své vlastní pozice jako umělce, umělkyně v komunitě a uměleckém provozu. K tomu nám v ateliéru nových médií jedna slouží dvě dlouhé stěny, kde se postupně vrší krátké, často jednoslovné odpovědi nás všech na základní otázky. Co je umění? Co jsou nová média? Jaká je má pozice jako autorky či autora? Komu adresuji výsledky své umělecké práce a co je obsahem takové práce. A pak už zbývá jenom to snažší. Jakým způsobem takovou práci kvalitně vytvářet. Pro mě osobně poslední dva roky přinesly šanci ke zvolnění, zamyšlení a ke hledání nových typů umělecké praxe a její reprezentace. Zajímá mě spolupráce s jinými umělci, hledání skulin pro prezentaci umění i na místech, kde by se v principu očekával odlišný přístup. Zde jako příklad uvádím video Belfegor, továrna na život. K němu jsem napsal scénář, vybral dialogy a společně s kolegy BCAA v produkci Moravské galerie zrealizovali jeho vizuální podobu. Video je součástí nové expozice v Moravské galerii v Umpromuseu, která má návštěvníkům představit rámec 4 průmyslových revolucí, probíhajících od začátku 19. století do současnosti. Video, prezentované v samostatném sále v přízemí muzea, je vizuálně postavené na kontinuální bezstřihové 3D animaci a pokroku viděného skrz optiku změn lidské práce. Video vnímá mnohem více jako autonomní umělecké dílo, video esej, než jako divákem spíše očekávaný výukový dokument. Domnívám se, že právě toto je ona možná mezera, kdy umění může vstoupit do míst, které pro ně nebyla a nejsou primárně určena,
ale umělecký typ přemýšlení je v nich použit tak, že neočekávaným směrem rozšiřuje původní kontext místa prezentace a bere do hry jiné publikum než to, které jde primárně za uměním. Já bych vám rád tady část toho videa pustil. Továrna se stala novým druhem vězení a hodiny novým druhem dozorce. V manufaktuře a řemesle slouží nástroj dělníkovi. V továrně slouží dělník stroji. Město zahalené v hávu mlhy a kouře, neustále pulzující a dunící nesčetnými výbuchy a ranami vycházejícími z oceláren, je jako ohromující uskutečnění se těch nejúchvatnějších pekelných končin, o nichž zpíval Dante. Zbožňuj továrny. Již samotné rozměry a rozsah všeho, co se výroby oceli týká, uchvacují lidskou mysl dechberoucím dojmem monumentální a nezměrné síly. Staneme-li před... Tolik tedy na ukázku. A na závěr bych rád řekl, že za podstatné nejenom ve své tvorbě, ale rovněž považuji využít jazyka umění a k artikulaci společenských postojů, vyjadřujících víru ve svobodu a alespoň bazální spravedlnost. A k tomu bych vám rád tady jednu ze svých posledních rád. Děkuji za pozornost. Hmm.